Jak jsi mohla doběhnout ten poslední míč a zahrát vítězný úder? Mám štěstí. Jo, to bych ani neřekl. To je můj telefon? Jo, halo? Bune, to jsem já. Shannon. Jo, čau. Co se děje? Mám potíže. A kde jsi? Vypadni! Jdi ode mě, sakra! Shannon. Tak vypadni, jdi ode mě! Shannon, co se děje? Teď nemůžu mluvit. Dobrá, Shannon, vydrž. Řekni mi, kde seš a já pro tebe přijedu. V Sydney. V Sydney. V Austrálii. Hledám Shannon. Kdo jsi? Její bratr. Bune? Co se děje? Co tady děláš? Právě jsem strávil 15 hodin v letadle. Ráda tě vidím, brácho, to by mi docela píchlo. Hele, teď není zrovna nejlepší doba. Brian a já se chystáme za jedními přáteli. Co kdybys mi brnknul zítra? Prosím. Dobře. Bav se s přáteli. Bohužel vám nemohu pomoci. Potřebujeme toho více, abychom mohli jet. To nechápu, já vám oznamuju zločin. Je to jeho láhev. Hejte, u ní je to pořád dokola. Moji sestru prostě přitahují špatní chlapy. Hele, ty klokane, proč si nikdo nechce vyslechnout moji verzi, co? Co je to za parchanty? Nechte mě bejt! Nechte mě bejt! Puste mě! Je to jeho láhev! Pokud by to byl její manžel, pak bych vám mohl pomoci. Ještě si tu doplním vaše informace. Říkal jste, že je to vaše sestra, ale proč ona se jmenuje Rutherfordová a vy Carlyle? Je vdaná? Byla vdaná. Teď už není a já s tím nemám nic společného. Rutherfordová je po svém otci. Rodiče se vzali, když mi bylo 10 a jí 8. Takže je to vaše nevlastní sestra? Přesně tak. Žádný pokrevní vztah. Možná jste slyšel o mé matce. Má největší svatební firmu ve Spojených státech a já vedu oddělení se svatebním oblečením. Nechcete koupit svatební šaty mé ženy? Stály $2000 a měla je jednou. Nechci nic víc, než abyste toho člověka navštívili. Pane Carlyle, vzhledem k absenci fyzických důkazů nebo přímé stížnosti od... Shannon! Shannon, nemůžeme jen tak přepadat lidi v jejich bytech. Jsme policie, ne mravnostní hlídka. Musíme si promluvit, Brianne. A? Nebudu marnit tvůj ani svůj čas. Chci, aby ses rozešel s mojí sestrou. Co? Skonči to. Dneska. Hned teď. Hele, naser si. Ty to nechápeš, Brianne, ale budeš třetí, který mu zaplatím za rozchod s ní. Zajdi tam, až nebude doma, zbal si věci a nikdy už se s ní nekontaktuj. Rozumíš? To jsi přiletěl, abys mě uplácel? Dám ti $25,000. Já ji miluju. Kolik? Za mou lásku k ní? Mm-hmm. Řekl bych tak 50 táců. Měl jsi přijít později. Máš nějaká zavazadla? Chceš si něco vzít? Měl by se zvrátit. Ne, Shannon. Z téhle země odjíždíme. Chceš si sebou něco vzít? Tak co je to s tebou? Podívejme. Pojďme, prosím. Tak pojď. Můžeme jít. Hele, ty asi pořád nechápeš, jak to je. Podvedla jsi mě. To celé byla léčka. Jen si bere, co jí patří. Co jsi říkal? Svěřila se mi, že když jí umřel táta, tvoje máma z ní dřela kůži. Všechny peníze jejího otce si nechávala pro sebe. Máš prima, matko. Tohle není poprvé, že? Už se mi to provedla dřív, ty malá šťatko. To by stačilo! Sahej na mě, ty podělaný! Brianne, nech ho! Slez z něj! Nech ho!
Co chceš? Brian vzal ty peníze. Je pryč. Takže okradli zloděje. To je poetické, nemyslíš? Věděla jsem, že ty prachy přivezeš, věděla jsem to. Jsi opilá. A chceš vědět proč? Myslím, že to je jedno, ne? Protože mi to stejně neřekneš. Protože mě miluješ. Co? Přivezl jsi ty peníze, protože mě miluješ. Přijdeš, jsem skárovaná. Vždycky jsi mě milovala. A ty jsi byla vždycky sebestředná mrcha, ale teď se pleteš. A vždycky jsem to věděla. Jsi nechutná. Ne. Přestaň. To je dobrý. Všechno. Vrátíme do LA. Měl bys říct mámě, že jsi mě zase zachránil, jak to děláš vždycky. A pak se zase vrátíme. Kam? K tomu, jak to bylo. To nezáleží jen na tobě. Obleč se.